je to dobrá příležitost si zajezdit na silnicích, které jsou normálně zavřený, že jo? Můžu se vás zeptat, proč jste přijeli autem? My jsme nepřijeli, my jsme přivezli kolo auto. Jo. Kde jsme zdaleka. Tak to asi budu jít na kole, jo. Ne, nezlobte se. Tady je přímo vedoucí té akce. Už jsme víceméně zvyklí, že se na ní nepřekvapuje. To by se není standard. Situace je tak vážná, že i námořníci vyjeli na kolo. Tak proč vás Nigérie tankuje? Tak my tady jsme kvůli Nigérii, ale taky kvůli firmě Shell a naším cílem je spíš upozornit na to, jakým způsobem se firma Shell chová k oblastem v Nigérii, kde těží ropu a kde hrubě porušuje lidská práva místních obyvatel a znečišťuje životní prostředí. Venčíte tu psy, nebo jste tu zcela záměrně, abyste se přišli podívat? Venčím tu psy, protože tu bydlím, ale jsem tu záměrně, protože mě zajímá, kolik tu bude lidí a měla bych tu mít kamarády, tak je vyhlížím. A našla jste již nějaké? Ne. Ještě přijedu asi později, svýžděla a... někdo tady. A proč nejste na kole vysala? Protože já... Akademie zeptat, jestli vás ten dešť nějak odradí, nebo jestli si stojíte za svým cílem? Určitě ne, už jsem vyloudil igelit. Co? Tamhle někdo startuje to těží. Máte na něj pozitivní názor, nebo vám spíš negativní, vadí vám? Nejlepší. Takže nevadí vám? Nevadí. Dobrá. A omluvte mě, musím couvat a pospíchám. Nerozumím anglicky, česku. Oh, I'm sorry. In English? Yes. Můžem? Anglicky. You are on going to the other side. On the other side, actually. Yes, I know. Yes? And why? Because the rain is... A někteří říkají, že láska bolí. Někteří zase, že štěstí není. Tara se chce bát, jo, ať se bojí. Má-li ten pocit, že ti něco změní.